Já vás vítám u mého videa a dnes se stěhujeme, přesně tak, stěhujeme se vedle Cirsa, neboli vedle klanu Blues. Právě se hromadně přesouváme, hledáme Cirsův barák, který nemůžeme ani za boha najít. Ale to nevadí, my ho najdeme, by měl být tamhle. Šukat, no ten by mohl být tam. No, takže si tam postavíme barák a začneme od znova. Marpo je pryč teďka, páč. Co mi to dalo? Jo, já mám tady dřevo. Páč má nějakou návštěvu, kterou nemůže odmítnout. Jsem řekl, že jo, že v pohodě. A... jak jsem to černý. A zítra budu už objednávat nový počítač, takže by se to nemělo takhle divně to. Asi. A tamhle se má se barát už. Počkejte, já se umlouvám. Jo, mají čínskou zeď, to je pravda. To je, kde se to... Ty vole, co to má za zeď tady? Kolik mě to vypláceli stounu? Blbcí, už nedá se to vyskákat? Nejsme krajinu, neznají triky, jo. Pojďme, ještě kousek. No pojď. Ach jo. Žuž, Cirso, kudy jsi tam? Víte. Já vám to musím cenzurovat, aby jsme Cirsáčka neprozradili. Hovno. Čekaj. Ještě vám to budu muset nechat chvilku zacenzurovaný. Aha, oni tady mají to. Aha, to je tady jenom obehraničený ten warehouse tady. Počkej, já půjdu ještě potom.
Tam šli všichni. Nějakoho nešli lootovat, to jsou zmrdine. Tyhle, to mu vzali, to mu jsme vzali. Celá familie jede se mnou, tyhle. Ty vole, co to je za zeď tohle? Co to je? Takže kdo se zabije? Ty jsme prošli kam jako? Já by se v tom prase vyznal, jo. Oh! Čau. Ty vole, tak kam máš? Ty bych cíp nebo co? Laguje jak svině. Jo. No, kolik je hodin, sakra? On ještě na chvilku do práce. 51, pohoda ještě. Tak kam jdeme? Proč letiště, ty srsáků. Tak jestli byli na letiště, tak luxus, aspoň se můžeme chodit pro sudy. Tak
Ty vole. To je balakáva. Juhu, mám balakávu. Dobré, pláč vůdcaň. Ty vole. Co to bylo? No ty vole, ti volá chrochta zrovna. Čau Marko. Čus, čus. To tě... Ty, tvé jsou novinky hrozný. My jsme to... Ty vole, kde to bylo, kde to střílo? Stěhujeme se k tomu. Zase? K Blues se stěhujeme, pod ochranu Blues. Budeme mít barák vedle nich na letišti. OK. Co tady staví, jo? Reader, kokot. Asi si skopíruji adresu. Jočky, já si musím najít ještě tu mapu. Mapa tady. Takže kde jsme? Tady, jo, chápu. To je moje, to se neleky, já si... Jo, já už jsem koukal. Je tam něco. Je. Ale umrzne ti tady pindour. A ty mi umrzneš. Já jsem pindour, abys viděl. No, tak jo, teď mám klídek, návštěva je Ladozo. No, díky bohu, že jo. No. Máš to. Hele, brubl, jde to sem, ty hajzle. Co to bylo? Oh, vlk. Sejmul. No, tak nechci do školy. Come on, házel tam šulíne. Paníky. No a tady v tom baráku, co jste byli, nebo... Hele. Okay. Já musím jako zařídit, aby ti dali craftovat oblečení, protože jakmile se sem portneš, tak tady je minus 40. Aha. Počkej. Vy nejste v baráku? Zrovna se stěhujeme. A všechno jste vzali z baráku, nebo? Jo. I od tebe jsme se vzali nějaký věci. Aby tam nezůstalo, že? Jau, co to je? Jezus, spajky, já myslím, že to je křoví. Ty vole, já jsem koštěk. Já už se koupou. Hej, já nemůžu plavat, vole, přes. Tak
No, on dělá moc pod vodou, to je kokot. Ty jo, ty tady mají pěkný. Oni mají... Počkat, to je voda? Oni mají barák na vodě. To je luxus. Oni mají hrát na vodě. Ty píčo. Oh. Ty krávo. To jsou blázni, ty. Kurva, proč mě ta voda dělá takovýhle ty crashe? Bugy a buchy, co ještě? Ty vole. Ou, tamhle spadlo, to je daleko. Ona to je. A co, tady vás někdo na vás zautočil, jak jste stavěli? No ne, tak on je lepší být pod jeho ochranou, že jo? No pravda. Půjdeme raidovat NVčka, víš, kdo to je NV? Ne. No to jsou ty, to je ten nejsilnější klan na serveru, co vyraidoval 6 jiných klanů. Za jeden den. Jo. Kurva, to je čínská zeď, vole. Člověk neví, kde. Tohle se jen zbláznil. Ty krávo, ale opravdu pěkný to moje. Zkus zatím killnout nějaký zvířata, jestli tam máš. OK. Jestli máš tady něco u sebe, tak jo. Mám u sebe, já dám kit starter. Zkus sem tam nějakýho pašíka, jestli to bude. A tady už je pro nás i ostrov. Mám něco natěžit, ale to asi nemusím, co?
On, Tome. No? On něco má těžit? No, nemusíš, no jako tak můžeš je těžit. Udělám 5000 dřeva, jen tak, jak mám. Tady žádnýho pašíka mýho kamaráda nevidím. Dobrý místo. No a dejte se naši, ne? Počka, on tak postaví se papír na nechtěl. Já musím jít ze země, to je minus 17, 18, kurva. No, a tam je zima pořádná. Kolik je u vás? No já si nechci si dávat oblečení radši. Píčejce, já zupě skrál. Tyjo, jsi to postavili pěkně. Ale kde je Mat? To je nějaký novej? Cože? Mat jo, je tam nějaký. Mat je novej, Mat je novej. Ale jde, dobrý. Jsi to X-Zona? No jo, ještě X-Zona vykopnu, počkej. Clan Help. Clan Kick. Do píči. Clan Kick X-Zone 4. Hračně nalezen, do piči. Pojď se mi to kouše. Chupni. On na letišti. Clan Kick. Minus 22. A tady chcípám.
Omery, mi potom vědě, že si budu moc na někoho teleportovat. Jo, počkej. Čekám se tam srdce, jestli nemá pro tebe oblečení. Něco se tam najde. Něco se tam najde. Počkej, já musím stát na zemi, aby mě to portlo. Počkej. Jdu vás dohýlovat všechny z Unity, pojďte do řady. No to je koště. Mně sejme. Počkej, někdo jsme. Ty vole, nás je tady, ty jak na Václaváku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 lidí tady. Kámo, nějaký chlap, tady tady u baráku zve dálce, že ať mu jde otevřít nějaká ženská do ty dveře, že mu dluží, že tam má své věci a všechno tento tady vyřvává. Jo, tak ho natoč. Já nejsem smrt jako ty, viď? Ježiši, to bylo libojí video na YouTube. GTAčku, viď, a chují smrti. Ale tak já jako chcípám trošku. Mrznu, mrznou mi koule. No tak se skovej. No kam ty vole, já jsem docela teď daleko od baráku. Ale to je voda, ty. Jsou kokoti, co dělaj? Jo, Cirsus mafujem se vždycky střílej, to jsou kokoti. Kde je bará? Zase kňučíš jak prase v GTAčku. Co? Že zase kňučíš jak tenkrát v GTAčku. Neser. Dobře, tady vyřvává, ať mu vrátí věci. Jo, nebo vy nebudete srát tam. Taky vždycky ale starou. Vrátí ti tyhle věci, nebo už držku. Jo, i v baráku minus 4, ty vole. Ne, dobrý, už to padlo. Tady člověk nikoho vidět, kurva. Takže si jdem dělat plánek. Paper. No ale tak se pojď portnout asi, já ti dělám i ohniště. No, portni se.
Tak pojď, parkni se. Takže vroučko? Parkni se. Jdeme šoustat? OK. Parkni se. Jdeme nahrávám šoustat. Ty vole, nahrávám. Neboj. Ty dělám prdele. Počkej, jak to bylo? TPM? TPR. TPR. Mezera. Met má minus 30 a je oblečený. TPR. Mezera. Reed. Tak, no. Poslal jsi nějakýmu šmejdovi teleportaci? Jakže nejsem, že jsem na střeši. Jo. Teleport. Už tady jsou... On ten Cirso napsal, ať uděláme ohniště, jsou tady najednou tři ohniště, tyjo. To jsou... Nějaká novinka. To se musí odnout. Agen, area... Počkat, kolik je hodina? Jsem se hlídat čas, 11, 15, 15, jo, dobrý. Co se tě, nikam jdeš? No, ještě musím do práce na chvilku. Ještě zase do práce? No ne, ale pracovat tam nebudu. Jenom odevzdat ten rozvrh hodin, co jsem měl. Já se rozhodl na naši počkat na další update. 76, to je skoro nic nového. Vypadá pro všechny komplikace, s tímto všechny killa smrti hráčů, který jsou v klanu. A kdo to bude i poradit, směřoval k novému systému klanu, začneme přenést levelování klanu a další věci, které se klanu. Ale to mě nic neportlo. Neportlo. Ne. Teď jsem u nás. Teleport hráče byl zrušen, tak já nevím. Ještě jednou. Tak. Znamená. Ježíš. Jít. No. Nemám žádnost, ještě jednou. Poslal si žádost o teleport hráči z Vinci. No je to píše, že nemám. No to pr. No. Teď jsem tě potvrdil. 15 vteřin, no jsem zrovna. My father's brother. Tohle ti jenom smaží hlava. Jseš u ohničku hezky, v teplíčku. Kurva. Ale to je tenhle ten rádi, kolem něj jsme byli, ne? Byli? Já ho vidím poprvý. Jsem kolem něj byl, stopno. Jo. Já když jsem tady prohledával mapu, tak jo, já jsem v něj stopno byl. Kde jste vzali všechny kurva tady ty zbraně? Tady zbraně? No všechny ty věci, počkej. No jako my nic nemáme, jako... To vám všechno dali. Ne, jako 34 nám zůstalo, jak máme luky a možná tak brokovnice, které jsme udělali narychlo, ale jinak nic nemáme. Oni nám dají Thompsony. Už bych si mohl udělat. Metal, fragment, klod, a potřebuji znalo. Potřebuji nějaké oblečení, jak už mi umrzává prdel. Napiš Cirsovi, počkej, byš tě pryč od Cirsi do ní. Jdu do ní vypálit explosive ammo. Ty vole, kde je Cirso? Explosive? Hej, pozor, Marko, vyš pryč. A koukej na tom toho. Co kam, ne? Explosive, počkej.
Co? To jsou výbušní střely. A jiný... Cože? Proč mám jenom tři životy? Kit starter, honem. Použil si kit a žádný nemám. Já mám oso, tady. Výborně. Hele, něco se ti dává. Kdo? Co? Oblečení. To lomeno C. Okay. No, aspoň to jsou ty nejhnusnější, co existují, ale aspoň mě to zahřeje. Budu muset jít na lop, no. Ale když si zbraň si někde musím vytěžit, nebo lovit, počkej. Ona dá Thompsony. No na lovení já potřebuji ta leště, počkej. Co to? Jaj. Hej. Fragment. Aha. Mě dá spálený maso. Cože? Mě dá spálený maso. Spálený nežeru. Jaký je heslo od dveří, musím se zeptat? Od jakých? U tady těch, co duben. To napiš do soukromí Cirsovi, ale to nevím. Napiš lomeno pm, mezera cir, to stačí. Počkej, já si počkám, on to potom napíše. Oni se tady všichni vraždějí. Jo, to jsou ty dva, že jo. Blues, oni mají roupy. A Blues je hodně dobrý tým, jako? Jo. Ale je mi divný, oni mají tady tyhle ty obrovský hrady, jak to dokážou všechno ubránit. Jich musí být hodně ve skupině. Mám pocit, že jo. Lol, kurva. Jo, to je dobrý nápad, já jsem tam taky tu nespadný. Dobrý nápad. Sry. Tome, kam jsi si tam nadspaní? Taky máš to tady? Cože? To na spaní, ten... No, to si sem dej. Dobře, počkej, já si to nějak pojmenuju. Domov... Nevím, domo. Rítená. Ale Cirso ti něco hodil. Já vidím. Maso. Chceš maso? Mám dvě, ještě mám 96 životů, tak dobrý. Čeká na soubu, jsem na internet, to si je. Yeah.
Vyberte ho. Máš místo v inventáři? Marko. Jsem se šel podívat na neznámý nebo tady hrama. Ježíš, máš na chlupce tam střílej. Mhm. Nejsou normální. Normální, já jsem zapnul počítač. No. A já mám 41 stupňů v něm. A jenom jsem ho zapnul. Cože ještě jednou? Že jsem zapnul teď počítač. No. A už mám v něm 41 stupňů, mi to tady ukazuje. No tak je asi teplo, no. No, tady je zeď. Vy ona se udělala opačně ta flor. Co jo. Ta pičovina, co ne. Podlaha se udělala opačně. Spodkem nahoru. Ježiš, ten magic ty je otravný. Vlastně se na to může skočit. Vlastně ne. Ooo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 
Tak všude dát pilíře. Dun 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 dun. Takže to je esko. Connected. To je esklo. Disconnected. Ty vole, ty špiča. Tím. Connected. Tak a blues. Channel switched. Zdravíčko. Čau. Nár. Tak proč to neřekneš, vole, že zabijeme Luka, jo, on nebo zabijš kuráka. No to je jedno, že to přečte v chatu, vole. Kde je? Tamhle. Ježiš, ty ta umíkrová zvíra, tahle. Co to je za pamrdy? Já ho musím pobázat. Lol. Tomáš? Tomé. No? Už vám řekli něco? Já jsem s těma košťatama na TS-ku. S těma... S těma blůzama. Ty seš čurák, tak neuzdrav, kokote. Já mám poslední bazář.
se dáváš na uchu. Marfo, to musíš taky. Proč? To jsou takový košťata, co tady melou. Co tam furt melou? Počkej. Jo, počkej, to vlastně, počkej, já ti pošlu TS-ko, to je jenom... Ne, dobrý, já jenom to, ale chtěl bych heslo takový, abych mohl to už vám řekli, nebo jo. To musím říkat. Celý jo, nejde ty vole. Pošli mi to když tak do Skype, jestli to máš. Píči. No já chci taky. Jak kluci, potřebuju heslo od, tamhle od toho východu, on tam chce Marpoji těžit. Počkej, tak ať jde se mnou. No, musíš říct jméno, já si tě nepoznám po hlase. Mafu. Ať jde se mnou. Mafu, jo? Jo. Až za Mafuem. Je tam týpek jméne Mafu. A že on jde taky asi. Dobrý, tam byl úplně. Kluk, tam stojí. Já teď to tady tak zabarikádovali, že ani nevím, kde je východ. A jak se mám vůbec dostat dolů? No já nevím, to je na tobě. Marko, posadl na vod. Já jdu, vole. Tamhle jsi ten kůj. Marfu.cz. On... Kurva. On tady Marpo není, on vás neslyší. To je jedno. Ale my ho bohužel jo. Jo, slyšíte. Tak, ale to mi nějaký dřevo, já musím hodit nějakou beňu, tam uložím ty věci z toho. Ruké vole, já to nevím, co to je. Kolik jim je to, ne? Kolik jim je? No jako některý z něj starše, ale ten Cirso, to je nějaký dítě, ale ostatní se mi zdají, že jsou jakože, že jim je dost. Něco prostě hoď. A ještě ten Luky, ten Luk, ten zní nějaký divně, jakože nízkým hlasem, ale ostatní z něj dobře. Postaršejc. No, stopko, hodí mi 2 tisíce koruny. Zbytek vrátím. Pičo, jaký je ten kód od dveří? Od mostu. 6, 3, 9, 6, 3, 8, 7. Yeah. Neříkám náhodou někdo z důvěcí, že máte 6 4 no? No máme, no. Jakže budeme mít 30C4, že máme z mezi ně dostavit dům. A ještě... A že NVčka tam mají 120C4 v tom baráku. To se potom představí. 60, počkej. 63, 78. 63, 78. Ne, já si z toho Marta, nebo se mi vlastně nechám ty stromy tráky. Na to, na Explosives. Unity Magic Team. Se napíše do Skypeu, kurva. Cirso, pojď na TS. Pojď na TS-ko, Marko. Koukni se na obchod Play. Teda, co vy to tam máte, ten Apple Store nějaký? Tam by měl být, co to je? Mám ti hýlnout? Počkej. A jakže se to jmenuje? Team Speak. A já mě bolí, a rameno. Jo. Moje Čeky, jdu si pro párek. Na dítě, já jsem ti nedělal. Jo.
Máte toho kamene dost? No, jsem tady. Jo, dobrý. Co se žereš, probo? Cože? Co se žereš? Párek. To docela bych sál tak něco, já jsem ještě sníle neměl. Tam byl včera, zabil jsem to tam box. No jo. Ale, no, já nemám žádnou zbraň, ale nedokážu zabít ani blbýho jelena. Pojď sem. Podle mě to je velmi dobrá, já nevím, jestli to má celý. No, co je? Podle mě to je. Já jsem na to znovu, tam nejde. 60, 60. Co je? Jo, píčo, mi stolika seká, kurva. Od tebe. Pojď sem. Za to jsem nahoráknu, ale tam to taky nemůžu. Mě taky nemůžu, to mě spát. Je hej, Sulejvuk, já ti zapomínám, že já to přijdu. Já to přijdu. Chtělo by to někdy najít, když to na půl roku. Ano. Tak jako můžeme mít jako půl a tam jde jako postavit, jo, ale... My jsme právě včera byli, vyházeli jsme tak 40 granátů tady v okolí, tady my, a tak 30 granátů u kopule a taky jsme se našli, takže jsme měli smůlu. Já vím, že jedno místo, to jsou tam poblíž kopule. Tady mají ten bobrovský stroj, kámo. Tady mají ten bobrovský stroj, kámo. Já už tam poslím. Tak já se to najdu. Pojdu, máš lepr, nebo obky? Mám určitě. Já mám. Tak já si zabiju, dostanu se tam. Já vás můžu. Jo, já bych ho něco odložil. Ještě. Já jsem na tebe taky na půl. Hoří se mi ještě na oběd. No ale je to na peklo skoro 20 taků masa. Ty těžičky jsou vynutěný, obě dvě. Já jsem si mám vyrobit nějaké ty granáty? Ty vrty? Udělej granáty. Mám vyrobit nějaký ty survey card? Jo. Tak co? Tak jsi našel na tom tvojím storu? Na tom jablečným storu? Není. Ale musí tam být. I to je na Androidy, i na ty, na jabka prošlí. No, už jsem level 20, tak aspoň, že tak. Dobře. Co teďka? Zapamatuji.
se na Hej, helpnáčič, doukám, doukám. Hej, helpnáčič, potřebuji. Nevím, co to bylo, že to byl člověk, ale už je to bylo. Hele, mám nějakou small oil refinery. No, tak to přivez. To já se to naučím. Jo, takhle, nauč. No já už ji mám taky naučenou, já jsem si, že máš celek. Teda mám pocit, že ji mám naučenou, počkej, small oil. Kurva, kde se to ukazuje? Tak small oil refinery, že bych neměl. Jo, mám small oil refinery. Piči, kde jsem? Kurva už. Rozsviť! Děkuji. Magic T se připojil. Potřebu natěžit. Počkat. Jak se děje? Jo, aha, tak... Ty, já jsem kokot, ty vole. Já neznám českou vlajku. Ty vole, no mě zabásněte za vlastní zradu. Cože ty neznáš? Českou vlajku, já jsem ji nakreslil s blbý barvama. Jseš fůl. Jak jsem zamyšlenej. Okay. Jo. Jo. Přece krcekejka. No, dojme, že máme plný bendy, takže nemám kam vyházet ty věci. My life. Bojů, jsi tady? No zase nějaký pěkný vlek. Ty máš už těžičku doma? Těžičku mám, ale myslím, že to byla ledra. Jenom na tom, na HQM a kameň. Jo. Tak... Já to vezmu k tobě domů, nebo nějak předu, protože tam asi nestihnu doběhnout. Oni ti to dám. Ty si to vezmeš, já to zabiju, pokud nejsi na mě a to. Jo, musím dát ještě nějaký kamenný zdírnutý. No počkej, máš ty surový čas, že, na to? 9 je rádiu, ale udělal víc. 9 bude taky takový mít, co znám. To je, co těm jde za auto, Marko? Ale vezmi mi tam jednu pět 250 s nábojem. Ty tam jel nějaký auto, tady dunělo až u mě v pokoji. Tak mám vyrobenou, víš. No tak třeba pamatuju. To nebylo zase slyšet. Co ty máš? Tomika, třeba. Cože? Tomika, mám do něho HVčka,
Jako můžeš tím si tam povídáš? Oni tam melou, já je poslouchám. Tady mám jenom to mýka SMGčko a boltku. A my mám boltku. Ty vole, oni měli boltku všechny. Když to dávám 63, 7, 8, to je špatně. Tome? Tady už jdeme do mě. Ten no, mám furt, tenhle mi posílá furt 63, 78, ale to je špatně. To je divný. Proč, prohoď sedmičku s osmičkou. Ty zbytí někde tam. 68, 73? Ní. A zkus 63, 87. Ne, dobrý, on už mě pustil, no tak to nevím, no. A dovedl jsem pak zabít tím. Podivný, ale budi. Tak Lunik je vyzývavé. Víš, chtěl bych, aspoň ty hesla, dohaj. Jenom na diktu ještě špatně. Zhod tam zkus? Mě tam fungovalo. Jaký? A my jsme tady ty PVPčka, že jo? Ale jako, nemůžu ti tady nějak najít. Tak je tvojí. Kde? Počkej, zase. Počkej, tam utáhnu. Si to podle toho, podle smrtí, já jsem tam, já nevím, kde mám jenom 10 nebo 12. Koukám, tohle zabití zvíře, že umí první a já druhej. A ty jsi devátej. To zabití zvíře. Máš se robit za pětí zbyře tak umí. A to s čím tak nikdo zbyře většinou. Ale on tady mělčí nefí, jo. Magic, magický křek, když seš hotlej. Takže mi chci, že se mi chce zeptat ven. Mám problém jít na vnitra. Ale víte? A vidíte. Ježiš, marne, nějaký rýt, se tady blbne. Není. Tě obskočím jak fenu. Už je ode mě, ty musíš probudit. Rychle. A víš, že to dokážu. To je slepice. Jsi to slepice? Ne, rýt to slepice. Jo, počkat, to mě píše newgamer.cz, to mě něco říká. To mě jsem jednou hrál. Ne. A jo, ty jo. Nejsi to odhlepí. Hej, co to je za dětko? Nevím. Kdo to je? Já vím, kdo celé zvedl. Aha. Jo, jsem to majznul. Koho můžu majznul? Já jsem majznul toho, jak jsem... Tak majznul tebe. Ještě tak zasedím. Marpulínek. Haló. Třeba kluci? Znáš nějakýho newgamer.cz? Něco mě říká, já jsem s tím možná jednou jsem s tím možná hrál, ale už si na něj nespomínám. Teďka mi píše, chtěl bych se připojit k Rýtovi, mám zkušenosti, hrál jsem s ním dobu. Tak já nevím, ale já jsem s ním hrál možná tak před měsícem. Na to se zeptej se Rýta, že jo, takže. Tak já nevím, hele, já jsem mu napsal, že když tak za, že ještě tak zítra, že ho budu sledovat, jak hraje a za, ne, znamení si jako nemáme čas.
Já ji pojdu sem si pod tvým domem, jo? Já tady napíšu kill, a ty mě taky jenom lootuješ. Tak já už běžím na to místo, kde jsem viděl jednou tu ropu, jo? Do píči. Marko, zvedni mě. Já to znovu najdu. Marko, zvedni mě, já jsem ve vodě. Pomoc! Marko! Marko! Dobrý, rychle pryč. Teď jsem ještě vlhkej. Teda vlhkej, to mokrej. Ty vole, dík. Co ještě zabiju, ty vole. Ale podle mě MVčka už nebudou mít sklad v prvním patře, protože už jsme jednou rejdili. Jaký dělá. A to jsme za to jenom užili, že se podle mě přesunuli. A nevím. Co pak teď někoho rejdit, jo? Jo, potom půjdeme na ty NVčka. Já se jako těším. Jestli narazíme na sklad, což je, což by podle našeho informátora Rybina Souši nebo Vilsesa, tak je to v prvním patře, pokud to půjdeme přes nuly. Tam nabereme ty jejich zbraně, že jo? Z nás tam budou mít další plný dvě bedny, takže to už tam budou mít to tak pět jeden zbraní. Pobereme to, ten dom, připadíme další C4 a jdem tam, kde jsme viděli na dvoce toho jednoho dne. A kdy tam chceš jít? Nevím, já teďka mu nezabývám, jdem prímosti. Nechte to na večer, já jdu na 3 do práce a pak se 8 vracím. Jo, na večer bych to nechal. No právě, že na večer ne, okay. Na večer mlečka, že jo? Počkej, oni jsou jako online, nejsou? Nejsou právě. Já říkám, já jsem tady do půl třetí. Jako, můžem to nechat. Já taky, já musím odejít v jednu. Tak to necháme na večer, udělám taky zatím další C4, kdyby něco. No. Já to zatím omrknu, abych věděl, kde má nějakou sladu na takovýhle věci. Omrkni ho. Omrkni ho. Nekončím práci, 8 budu tady. Pojď už, že to baví jezdí s traktorem, ty vole. Ty jezdíš s traktorem? Já to takový ho říkám. Tak vidíš, to má dobrý. Bobek to je jak to je, to je tank. Takový malinký. Jo. A Lumík tam někde dělá stru, ne? Ne, Lumík je jiný obor. On dělá elektrikáře. No tak to je v pohodě, když budu potřeba spravit třeba za vám Lumíka. A když budu chtít zasadit nějaký vole obilí na zahradě, tak se ti zeptám jak na to. Obilí. Na zahradě, ty vole. No, tak třeba na nějaký dobytek. Dobytek, jo. No, tak jako brácha, že to tu ty vole chlám celou dobu. Cirso je dobytek, jo. Držu. No, tě rýknu ještě jednou. No. Koukal jsem na video, že to... Někdo nám zabil Swifta. Jo, koukal jsem. On byl tady u nás v zimě, pak se zabil. Pak umrzl, tam ješel k ohni. No. A pak už jsem pojil. Osí rojíčku vypůl. Myslím, že už jsem někdo u toho místa, ale jsem si jistý. Někde má být voda. No tam, no. Hej, pojil, kolik, že toho máš? 8? 8 nebo 9. 12. Jo, tak to by šlo. Ta rozesta by má blízka tam na to. Bambusová blízko. Nebo dřevěna. Ropný vrt uši, našel jsem ropný vrt na ropu. A nemá to tam obestavěný. Jo, má. Tak nic. Dám postavit ty ropný vrty? No, já už jsem na místě, že jo. Počkej, tady to je styl Magnus, se také staví jeho Magnus. Že by tady hrál někdy Magnus? No momento. Pěkná stavba. Koukám, stavění nikde není zakázáno. Matku, co zrobíš?
zkoumám, vole. Hoši? Ej, partne mě už. Ej, hoši. Našel jsem ropný vrt. Půlky to je obestavený a z půlky ne, takže se naházíme kod v skříně. No vidíš, tak mě tam neplatí. Ježiš, já mě podpěkuji. Dej se lidičky, já se s vám pro dnešek loučím a možná ještě natočím teda večer ten date. Teďka budu muset už jít do práce a potom se vrátím. Ježe se mějte, doufám, že se vám video líbilo, tady to bylo takový nudnější. A zatím čus.